Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním slavnostním křtu našich nových nerodových stránek pro rekrutéry armády České republiky. Dovolte mi, abych přivítala náčelníka generálního štábu armády České republiky, armádního generála Josefa Bečváře a jeho poradkyni paní generálku Lenku Šmerdovou. Děkuji za pozvání, děkuji všem, kteří se podílí na rekrutaci do armády, a teďka asi na někoho zapomenu. Počínaje rekrutačními středisky a asi konče takovou reprezentací každého vojáka, který nějakým způsobem je schopen ochoten oslovit tu civilní veřejnost a říct, ale tady jak to vypadá dneska armáda České republiky. Takže obrovské poděkování všem, kteří se na tom podílejí, že to děláte dobře. Je výsledek 2173, limit překročen jak pro armádu, tak pro Univerzitu obrany. Takže já myslím, že i v letošním roce, pokud půjdeme touto cestou, máme tam 2000, že jo, trošku víc máme v náboru v letošním roce pro univerzitu. V novém kabátě chceme oslovit prostě veřejnost, chceme jim, nebo respektive připravili jsme jim uživatelsky příjemné prostředí, jednoduché pro nabití těch nejpotřebnějších informací, aby se pod nimi mohli právě aby se mohli stát vojákem z povolání, vojákem v záloze, anebo se vydat ke studiu na vojenské škole. Věřím, že provedení stránek bude upoutávající a zítřejším dnem, kdy budou oficiálně spuštěny, se nám zaregistruje rekordní počet uchazečů, které prostě opravdu zaregistrují. Na těch stránkách je hodně zájemců pro armádu.